Budeme potřebovat vědět, co jste dělal ve středu 17. února mezi 18. a 21. hodinou. Kluk odešel z bytu krátce před 6. Matka nebyla doma. V 17.57 ho zachytila bezpečnostní kamera banky v ulici Komunardů. A to je poslední stopa, poslední 100% potvrzená stopa. Nebyl jste tou dobou někde venku? Neviděl jste toho kluka? Podcastový psychotriller Mizení poslouchejte na webu Vltavy, v aplikaci Můj rozhlas a na dalších podcastových platformách.